Nasa, Johanko. Hej. Když jsi tvoje vlastní narozeniny, tak jsem ti koupil jako dárky takový krásný dejník, do kterého si můžeš psát, jo. 8 fialovej svíček, jo, aby si tě mohla zapálit. Krásnou peněženku, jo. Protože už budeš mít peníze, ne? A fialový rukavičky zase, jo. Tak moc na tebe myslím, jo. Takže jsem ti koupil tady dárečky a doufám, že se ti dostanou. Zatím se měj krásně.